Masopustní veselí doprovázené aprílovým počasím zavládlo v sobotu 7. března v červeném újezdu na Hrobčicku. Svátek hojnosti, radosti, dobrého jídla, pití a zábavy se konal tradičně za účasti masek, podřibského harmonikáře i přítomnosti paní starostky. Spolek Veselý venkov si připravil nádherný program jako každý rok. Počasí teda nám trošku chvíli teda svítilo sluníčko, ale vystřídali se snad všechny možný druhy počasí, prší, sněží, ale zábava jede i přes počasí. Akci pořádá spolek Veselý venkov, který již druhým rokem nese značku Krušnohoří regionální produkt v kategorii zážitek. A zaslouženě, v červeném újezdě si totiž potrpí na tradice, a tak ani letos nesměla chybět masopustní obchůzka maškar postaveních, taneční rej či utopení bakchuse. Novinka je vlastně v tom, že si hledám svoje nástupce, takže jsem zapojila do masopustu všechnu naši drobotinu, udělali si svůj malý masopustní průvod, potopili si sami bakchuse, rozloučili se smutečně s basou a moc ráda bych, aby je to vlastně podchytilo a ty nástupci vlastně se tady pomaloučku pěstovali. Masopustní hodokvas si ani přes nepřízeň počasí nenechali přítomní zkazit a zpívalo se, tančilo, jedlo a pilo, dokud bylo co a dokud síly stačily.